Mezi nejčastější realitní klišé by mohla patřit věta dnešní ceny jsou šílené. Vtipné je, že ji slýcháme již několik dekád. Ano, dnešní ceny možná šílené jsou, ale to jsme si mysleli i před 10 lety a pravděpodobně to budeme říkat i za 10 let. Pojďme se pro názornost vrátit trochu v čase a ukázat si, za jaké ceny jsme mohli nakupovat v Jablonci v roce 2014. Ve zmíněném roce jsem zde našel transakce s průměrem okolo 160 000 korun. Dnes by se prodávaly o 250 až 300 000 korun dráž. Byty 3+1 ve Mšenské patří mezi nejvyhledávanější panelové byty v Jablonci. Z kupních smluv před 10 lety čteme údaje jako 1 290 000, 1 370 000 nebo 1,5 milionu. Dnes zde ceny oscilují okolo 4 milionů. Pro další příklady nemusíme chodit daleko. Dům poblíž naší kanceláře v okolí Jablonské přehrady se prodával za 2 700 000 korun. Pozemek v Lukášově bylo možné pořídit s rozpočtem 1,5 milionu a novostavba v Rychnově u Jablonce nad Nisou opustila inzerci s cenovkou 3 100 000 korun. I různé statistiky nám dávají za pravdu, že ceny se za poslední dekádu více než zdvojnásobily. Pokud si dnes v Jablonci neumíme představit 1000 metrů čtverečních stavebního pozemku za 8 milionů korun, možná nám bude stačit počkat si do roku 2034. A co platy a mzdy? Zatímco v roce 2014 byl jejich průměr 25 500 korun, v letošním roce činil 44 000. Vidíte ten nepoměr? Dostupnost bydlení se tak určitě zhoršila. Nicméně není to důvod, proč končit pesimisticky. Z dlouhodobě rostoucího trendu je patrné, že nedává smysl lámat si hlavu s tím, zda jsme vhodný moment na pořízení vlastní nemovitosti propásli či nikoli. Nejlepší chvíle bude zřejmě vždycky teď a tady.